Po vyhlášení výsledků těch nejmenších účastníků, které proběhlo bezprostředně po závodu, další kategorie již startovaly na cyklostezce a jejich vyhlašování již probíhalo až na samý závěr těchto závodů. Pořadatelé totiž správně odhadli, že tyto nejmenší děti by neměly trpělivost zde několik hodin vydržet čekat na odměny. Ve třetí rozjížďce vyrazilo na trať 11 účastníků kategorie mladších žáků k cestě vedoucí od zahrad pod Zlobicí, s tím, že zde odbočili kolem Lučního potoka a vyjeli na asfaltku v prostoru, kde startovali nejmenší účastníci. Projeli tak cílovou branou, aby tento okruh absolvoval ještě jednou. Po dojezdu se nejvíce radoval s pětkou jedoucí Ivo Opluštil, jedoucí v barvách favoritu Brno, když dosáhl času 5 minut 7,4 vteřiny. Druhý dojel s šestkou jedoucí Kristián Vavro, také z favoritu Brno, v čase 5 minut 10,6 vteřiny. Třetí byl s jedenáctkou jedoucí Jan Morávek, z té je favorit Brno, v čase 5 minut 19,4 vteřiny. Čtvrtý byl s jedničkou jedoucí Štěpán Gajdoš z Bystřice pod Hostýnem v čase 5 minut 23,5 vteřiny. Pátá byla vítězka kategorie dívek Barbora Kuncová z favoritu Brno v čase 5 minut 32 vteřin rovných. Šestá byla v absolutním pořadí druhá dívka ve startovním poli Klára Kučerová s Kuřimi v čase 5 minut 44 vteřin rovných. V sedmý byl v absolutním pořadí pátý mezi chlapci s trojkou jedoucí Jan Heinz ze Šlapanic v čase 6 minut 2,6 vteřiny. Osmý byl v absolutním pořadí a šestý celkově mezi chlapci ze čtverkou jedoucí Pavel Pavloušek s Kuřimi v čase 6 minut 14 vteřin rovných. V absolutním pořadí devátý a sedmý mezi chlapci byl Vratislav Mazálek s devítkou Kuřimi a dosáhl času 6 minut 24,6 vteřiny. Desátý absolutním pořadí a osmý mezi chlapci byl s osmičkou jedoucí Jakub Rumplík z Brna, který dosáhl času 6 minut 34,5 vteřiny. Jedenáctý v absolutním pořadí a devátý mezi chlapci byl s desítkou jedoucí Dominik Veselý s Kuřimi, který dosáhl času 8 minut 20 vteřin rovných. Ale jeli na prvním a druhém místě, takže uvidíme, kde to velký souboj. A krásně, že více sil. Číslo 5, s číslem 5 na prvním místě. Ivo Opluští, Kristián Vavro. Proč si popojíte kousy? A třetí místo s 11. Jan Morálek.